Takže ahoj vám všem, tady je Myšpule zase po nějaký krátký chvilince, neb železo se má kouti, dokud je žhavé. No, tohle je další video od zakázané youtuberky Myšpule, tentokrát spod hory Říp, spod symbolu naší národní hrdosti a našeho národního státu, naší země. Tak jsem se rozhodla, protože mám tenhle týden takový volnější. Sice nemám žádný peníze, ale to mi zase až tak nevadí. A tu trošku, co mám, jsem se teda rozhodla, že investuju do natáčení nějakých dalších videí, protože se domnívám, že ta situace si zkrátka tuto činnost jaksi zasluhuje. No a ten kopec, co vidíte vzadu za mnou tady, tak to je symbol naší národní hrdosti, takovej náš nejposvátnější kopec nebo hora Říp. Takže jsem pod horou Říp, co by symbolem naší národní hrdosti. My chceme svobodu. No, já jsem popošla takhle kousíček, malinký kousíček stranou. No, bohužel teda mi zalezlo sluníčko, protože přitom jako ráno bylo ještě fakt nádherně. Tak nádherně už není, už se to trošku zatáhlo. A chci se tady teda prolítnout s dronem, který mám na zádech, a podívat se na ten Říp jako z trošku jiný perspektivy a z trošku jiného pohledu, než je obvyklý. Protože si myslím, že je to důležitý a že na té národní hrdosti bychom měli všichni teď společně co nejvíc zapracovat, protože to, co se vlastně odehrává v pozadí pod tou rouškou té pandemie, tak je v podstatě dekonstrukce jednotlivých národních států, a to nejen teda v rámci Evropské unie, ale pochopitelně v rámci celého světa, protože to je zkrátka ten, jak říkám, vlhký globalistický sen mít jeden globální svět s jednou světovou vládou. Já osobně proti globálnímu světu vůbec nic nemám. Mně by se v podstatě globální svět i líbil, ale určitě ne postavený na těchto globalistických ideálech, nebo spíš sviňárnách než ideálech, protože to zkrátka není fér a vlastně v rámci tady toho globalismu dochází vlastně k likvidaci těch jednotlivých národních kultur a takový té rozmanitosti, která svět dělá pestrým, svět dělá nádherným a svět dělá zajímavým. Oni si představují
tu globalizaci takovou jakoby unifikovanou, že jo? Oni chtějí co nejvíc promíchat to obyvatelstvo, bílou rasu nechat pokud možno úplně teda vymřít, nahradit jí nějakýma těma míšencema nebo přistěhovalcema, proto je tak vytrvale a usilovně podporována ta přistěhovalecká krize, protože samozřejmě ta přistěhovalecká krize není o tom, že ty lidi by se rozhodli sami od sebe a zamířili do Evropy, když možná několik málo z nich asi taky, ale převážná většina si myslím, že ne. Převážná většina z nich se nechala v podstatě nachytat na nějaký ty programy těch různých neziskovek a různých takovejhlech jakoby nestátních organizací, které jsou jako tvrdě proglobalistický a zkrátka tuto globalistickou politiku podporují třeba tím, že uměle podporují tuto přistěhovaleckou krizi a perou nám sem ty uprchlíky. Samozřejmě je to biznis, jako všechno na tomhletom světě, to znamená ty lidi, kteří sem jakoby vozejí ty uprchlíky, na tom vydělávají neskutečný prachy, si myslím, žádný jako konkrétní důkaz teď vám asi nepředložím, ale myslím si, že to tak je. A hlavně tam jde o to, aby to v podstatě podporovalo ten globalismus. Tady je problém v tom, že vlastně ta západní bílá civilizace je takřka na pokraji své záhuby, svého vyhynutí. Jo? A tou šílenou vakcinační agendou, že jo? A tím, jako, že se děje, co se děje a že opravdu když budete mít štěstí, tak na vás vyjde šarže, která je takřka neškodná, nic se vám nestane. Ale když budete mít smůlu a líznete si černýho Petra, nebo zkrátka dostanete šarži, která tak úplně neškodná není, tak to odnesete, že jo? Neodnesete to třeba hned, odnesete to za pár let, ale rozhodně vám to život neprodlouží, ale zcela 100% vám to život zkrátí, protože to je přesně jejich cíl. Taky si všimněte, že na nás, jakoby na ty bílí lidi na západě bývalým, protože západ prostě už přestal existovat, tak je vyvíjený neskutečný tlak v rámci téhle agendy, že jo? Prostě očkujte se furt, je do zblbnutí, jako nesmysl, že jo? Buzerace. To teď ještě ta jejich povinná vakcinace fašistická, jako v tom Rakousku a tak. Teď ten náš idiot, ten Kubek, že jo, z toho svazu těch lékařů, ten už taky řve zase, že teda vakcinace musí být povinná, protože prostě ty lidi nejsou motivováni a že jsme nějaký černí pasažéři a já nevím co všechno, takovýhle kidy, jo. Tak znova opakuju, žádná vakcinace, žádný očkování nemůže být povinný. Jediný, kdo si může rozhodnout o tom, co někdo jiný do vašeho těla píchne či nikoli, jste vy sami. Nikdo jiný o tom zkrátka nerozhoduje. A to ten stát může křičet a může si vytvářet zákony a pandemický zákony a nesmysly a kraviny a hovadiny, ale zkrátka čistě z lidsky a čistě rozumově zkrátka na to právo nemá. To tělo je vaše, vy jste se s ním narodili, respektive to tělo vám dal Bůh či příroda či planeta Země. To ať si každý jako posoudí sám, jak to cítí intuitivně, a nikdo kromě vás samých a Pána Boha, respektive Stvořitele nebo přírody, nemá právo do toho vašeho těla nijak zasahovat, nijak vám ho něco do vás píchat, něco vám s ním dělat. Jediný, kdo si toto může rozhodnout, jste zkrátka dobře vy sami. A tohle mějte v dnešní době neustále a pořád na paměti a hlavně to pro Boha vštěpujte svým dětem. Protože vašim dětem ta propaganda, která probíhá
v rámci teda našeho školství, toho inkluzivního školství, takzvaně západního, tak jako brutální, že jo? Těm dětskám jsou normálně vymývány mozky. A kromě toho, že teda ty děti hloupnou, protože to učivo je neustále ořezáváno a učí se pořád míň a míň důležitý věci, spíš se učí jakoby nesmysly, že jo, propagandistický, takže mají nějakou teďko, jsme to právě řešili s Léňou taky, že ty děcka mají prostě hrozně brzo nějakou tu sexuální výchovu, že a tohle to. To jsou všechno globalistický prasárny, že jo, před kterýma by bylo dobrý jakoby ty děti nejlépe uchránit. A myslím si, že by všichni ty rodiče, který si tohle to uvědomují, který jsou už natolik jakoby otevřený a osvícený, že chápou, jaká sračka se tu odehrává a co se děje, takže by skutečně se měli na to státní školství, dokud to jde, vyprdnout a dělat si nějaký takový jakoby soukromý školičky pro svoje děti, že jo, nebo případně pro nějakou partičku, pro nějakou skupinku lidí, kterým zkrátka ten stav světa není lhostejný, tak jako není lhostejný mě nebo nám. A měli by si ty děti vychovávat a učit sami, protože v té škole nenaučí nic, že jo. V té škole se dokonce neučí ani psací písmo, už učí se pouze jako tiskací abecedu a tak dále a tak dále. No je to zoufalství, děs, běs a hrůza. Je na každým z nás, na kterou stranu sám se teď přidá. Já budu dál zpívat, my chceme svobodu. Víte, ono, tohle místo, kde právě jsem, tak je pro mě plný takových docela dost bolestivých vzpomínek, protože 14. února to bude rok, co mi odešla navždycky moje kamarádka nejlepší, nebo tenkrát nejlepší a člověk, se kterým jsem jakoby žila a kterýho jsem fakt milovala a měla prostě ráda. 14. února loňského roku mi umřela Vlasta vlastní rukou, protože to zkrátka neustála. A tady na Řípu, tak jsme spolu byli naposledy, takže vlastně tady jsem ji viděla naposledy živou. Pak už mi jenom policie ČR zavolala tu zprávu, že ji našli. No. Takže ačkoliv už je to rok, tak i po tom roce to prostě bolí, že jo. A budíš jí země lehká. Takových lidí, kteří to takhle odnesli, je samozřejmě celá řada, nebyla to jenom ona. A tohle je na celý té záležitosti ta největší prasárna. To, jak se nás snaží nenápadně povraždit, všechny ty důvody jsou k tomu naprosto vylhaný. Tak to je mega prasárna a já pevně doufám, že ty norimberské procesy dopadnou a že ty lidi zkrátka za tohle budou potrestaný. A kdyby bylo po mým, tak bych zrovna pro tyto účely znovu zavedla trest smrti a normálně ty lidi, ty politiky popravovala, jo, kteří prostě dělají tuhle tu propagandu a který jako vraždí tímhle tím nechutným způsobem. Ale samozřejmě ono to odneslo spoustu lidí i díky těm mimořádným opatřením, že jo. Protože ta epidemie jako taková sice asi pár lidí třeba taky zabila, nebo Bůh ví, jak to bylo, nebo co je vlastně doopravdy zabilo, ale co je takřka jistý, tak mnoho lidí, obzvláště starších lidí a pak lidí jako mladých nebo dětí, tak zkrátka zabili ty opatření, že jo? Zabili ty lockdowny, zabil ten strach. Jako sebevražednost se zvýšila o x desítek, možná dokonce v některých zemí až 100%, že jo? Prostě je spousta lidí, kteří ten strach a kteří ten nátlak a vlastně všechno to svinstvo, který se kolem toho odehrává a děje, tak zkrátka neustáli. A bohužel ta moje Vlasta byla jedním z nich. No. Budíš jí země lehká. Chybí mi i po tom roce, což je jasný. Už to sice nebolí tak moc, jak to bolelo ještě
ještě třeba v létě, kdy ty vzpomínky byly fakt živý. Je to strašně těžký se vyrovnat, že, s něčím takovým, když to člověk udělá prostě u vás doma a vlastní rukou a ještě takovým hodně brutálním způsobem, tak to je prostě těžký, no. Taky pro mě je těžký sem jet a byla jsem tu od té doby dvakrát a můžu vám říct, že ani jednou jsem to neustála a nepodařilo se mi tady vůbec nic natočit, protože zkrátka ta bolest a ty vzpomínky byly tak jakoby živý a intenzivní a nepříjemný a smutný, že jo, že se mi zkrátka nepodařilo jako ani promluvit, no. Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. To je přesně to, co těm globalistům hraje do karet, protože oni nechtějí vzdělanou, inteligentní populaci, že jo? Oni chtějí prostě populaci co nejhloupější, nesamostatnou, neschopnou se ubránit těm procesům, nejlépe generaci, která vůbec nebude chápat, co se okolo nich děje. Naše jediná šance, jak tenhle ten nepříznivý vývoj historických událostí zvrátit, je ten, že zkrátka si ty děti vychováme sami, protože zkrátka ten stát ztratil ten mandát na to, aby mohl naše děti nadále vychovávat. Stejně tak, jako naše vláda ztratila v očích mnoha lidí mandát k tomu, aby mohla nadále vládnout. Protože je to vláda vlastizrádná, je to vláda protinárodní, je to vláda, která jde proti občanům své vlastní země, která nestojí na naší straně, ale stojí proti nám. No, my jsme včera byli na tom příjezdu toho konvoje svobody, o tom už je video taky na YouTube, jestli mi ho teda nevymažou, nebo ještě dneska tam bylo. Já jsem se tam právě bavila s tou paní Vítovou z Aliance národních sil, se kterými teda jsem se rozhodla, že navážu užší spolupráci, protože je to vlastně jediný politický uskupení v Česku, snad kromě Volného bloku, který to má ještě takzvaně v té politické hlavě v pořádku a jede vlastně tvrdě tu naší pronárodní politiku a protiglobalistickou politiku. Čili, že jsem se rozhodla, že teda s nima navážu co nejbližší a co nejužší spolupráci, protože zkrátka to je jedna z cest, jak z té šlamastiky vylézt ven, a to je cesta ta, že vlastně my v rámci té politické a mediální alternativy nesmíme dále rozdrobovat jaksi naše síly, ale musíme se naopak prostě spojovat a táhnout za jeden pro vás, protože teprve tak získáme dostatek síly na to, abychom s tím dokázali něco reálně udělat. Pakliže zůstanou naše síly rozdrobený tak, jak jsou teď, tak bohužel s tím neuděláme vůbec nic. A to oni moc dobře ví. No, já jsem se taky s tou paní Vítovou, mimochodem velmi inteligentní paní, která teda opravdu má rozhled a myslím si, že celý tohle z toho politický uskupení to dělá velice dobře a správně, asi jako jedno z mála. No tak my jsme se spolu právě bavili tady o těch věcech, že já jsem se jí ptala, jestli si myslí, že jako ti lidé v té vládě a ty poslanci a všichni tyhle, jako jestli vědí, co dělají. No a samozřejmě ona říkala, že si myslí, že někteří jako neví, co dělají, že někteří snad tomu věří ještě pořád, ačkoliv tomu zase se nechce věřit mě, ale tak asi jo. Spousta z nich je pochopitelně různě podplacených, zaplacených, uplacených, vydíraných. A ještě mě zajímá, myslíte si, že ty poslanci, nebo že vůbec jakoby ta vláda tomu věří, nebo že to je opravdu celý jenom jako, že si uvědomují, že je to hra a uvědomují si vůbec ty lidi, co tím jako způsobují? Já si myslím, že tam je několik aspektů, někdo tomu věří, jsou tím podle těch reakcí, co nám chodí. Takový ty nejhloupější poslanci, ty jsou nenávistní a opravdu ty tomu asi věří.
podle těch reakcí. Možná je jich tam pár koupených, ty zas neodpovídají. A tak je jich tam hodně zvyklaný. No ale pak se tam taky příští to, ta jejich vlastně loajalita k té straně a k tomu programu, protože bohužel do toho parlamentu je zvolili lidi, co to chtějí. Oni plní tu jejich agendu. Oni jsou proevropští, no tak prostě dělají proevropskou politiku. Takže jako, co jim vyčítat? Oni se v podstatě chovají správně. Oni plní agendu těch svých voličů. No jasně, no. No z tohohle úhlu pohledu asi máte pravdu. Jsou zkrátka hajzlové, který to ví a jsou to normální jako vlastizráci, že jo, který se postavili zkrátka proti svýmu národu a myslí si, že když budou spolupracovat takhle úzce s těma globalistama, že jako z toho budou mít třeba nějaký životní výhody, nebo že jim to přinese nějaký užitek. No tak můj názor je takový, že možná z krátkodobého hlediska nějaký, řekněme třeba finanční, nebo jestli se je budou snažit podplatit, tak jim to nějaký užitek přinese. Ale z dlouhodobého hlediska jim to určitě nepřinese vůbec nic a naopak na to dojedou úplně stejně, jako na to dojedeme my všichni, na tu jejich politiku. Jenomže bohužel my stojíme proti a děláme jakoby politiku opačnou, nebo já třeba nedělám zrovna politiku, ale snažím se aspoň lidem otevírat oči, probouzet je a říkat pravdu. Spousta z nich teda dělá tu proglobalistickou politiku a z dlouhodobého hlediska na to zkrátka dojedou, protože to odnesou i jejich děti a jejich rodiny a děti těch dětí a tak dále a tak dále. Samozřejmě je jasný i mně, že i spousta z těch vládních činitelů a politiků a poslanců jsou už jakoby očkovaný, že jo? To znamená, mnoho z nich čeká též ten neblahý osud, který brzo čeká mnoho našich spoluobčanů, kteří tomuto globalistickému očkovacímu nátlaku zkrátka podlehli. Takže o tom přemýšlejte. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange, yeah. I'll be the best above all the rest. Put me to the test, yeah. Expect nothing less, you check as I'm chess. What's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon. No coming in second, this life is a lesson. He got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got the retention. I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, oh! You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Dneska poprvé snad tady něco natočím. Jela jsem sem, bylo úplně nádherně, bohužel to už není. No, on skladna to zase úplně takový kousíček není, protože jsem byla na Kladně. No ale to je jedno. Zkrátka to bolí a ty vzpomínky tady na ní pořád mám, no. Ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off, I'ma break off from the weak minds. They can stay soft. A myslím si, že bychom všichni měli radikálně bránit tomu, aby ty politici v té sračce pokračovali, aby zkrátka se tohle, co udělala ona, dál nedělo, aby ty lidi neměli důvod prostě se sami zabíjet, protože ten život jim přijde natolik nesnesitelný, že zkrátka na té zemi dál nechtějí žít. To je humus, že? What do you like? Make a dream job. No 9-5, no mean boss. Just my life and free thoughts. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep on this scheme. Protože situace není nijak růžová, tak samozřejmě, kdybyste měli možnost, chuť, náladu, prostředky. V případě, že se vám moje práce líbí, nebo v případě, že jsem vám třeba nějak pomohla, tak kdybyste přispěli na provoz toho webu a na natáčení těch videí v rámci Myšpule světa, tak na konci videa nebo dole pod videem v tom popisku vždycky najdete číslo účtu,
já tím, že nejsem v tom systému nějak zařazená, tak vlastně ani ten účet jako není můj, protože žádný bankovní účet zkrátka nemám. Aha. Rozhodla jsem se, že s nima tuhle tu hru vůbec hrát nebudu, takže to s nima nehraju. Nicméně k těm penězům z toho účtu se dostanu poměrně spolehlivě, takže mi je snad nikdo nesebere. Takže kdybyste chtěli a mohli přispět na provoz Myšpule světa, tak vám svět i Myšpule budou vděční a u mě máte jistotu, že vaše finanční prostředky darované Myšpule světu budou v plné výši použity k boji za občanská a lidská práva a svobodnou společnost pro nás všechny, protože vlastně nic jiného, ničemu jinému ty finance nepotřebuju. I work blind, got vision, I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns out with the pain to see. Všem těm, kdo mi přispěli, tak moc děkuju, vážím si toho a s úctou a s pokorou vám posílám obrovské díky. I'm my own worst enemy. Only if I let it be, I can control anything. If I can just think carefully, I control my destiny. No, tak já se s váma tady z Podhory Říp rozloučím z toho dnešního videa. Mějte se moc hezky, děkuju za váš čas, za vaši pozornost i za vaši přízeň. A budu se těšit u dalšího videa velice brzy. Naschledanou. No a... No, já jsem tady pod Řípem ještě objevila takovej sroubek. Mějte hezky a u dalšího videa naschledanou. Vaše Myšpule. Ahoj.
inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first, I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep.